Já jsem ta čarodějnice, která tě zhypnotizuje, aby si byl konečně normální. Aby si byla konečně sama sebou. Aby si konečně přestala zajímat o to, co si o tobě kdo myslí. Aby si konečně dělala a říkala, co chceš. Aby si konečně nadechla a vydechla. A zjistila, že to stačí. Tohle už je ono. Tak. Jen tak být. Nemusíš se ničím stávat. To se děje samo. Ve tvojí autenticitě je ten klíč. Tvoje autenticita a tvoje jedinečnost. Jedině tak můžeš zapadnout jako pucle do toho všeho. Ne, když se budeš snažit být něčím nebo někým jiným. To pak jde všechno stuha. Potřebuješ motivaci. A to je tvrdý život. Možná, že tě naučili, že je to tvrdý. Možná, že tě naučili, že musíš trpět a musíš si něčím projít. Abys byla někým lepším, někým, co si něco zažil. Ale nemusíš. Nemusíš si tvořit překážky a problémy jenom proto, aby si se cítil nebo cítila hodnotný. Nádech a výdech. To už stačí. Podívej se pravdě do očí. Podívej se, kdo a co jsi. Podívej se, že jsi jedno. Jedno se všemi a se vším. Podívej se, že nejsi někdo, kdo si něčím prochází. Nemůžeš být součástí něčeho nebo někoho. Jsi totiž vším. A existuje jenom tenhle moment, který jsi ty. A už je to ono. Už to stačí. Jen tak být. V tvojí autenticitě je klíč. Protože ty přirozeně jsi vším. Láska, hojnost, všechno.